4 beton dvakrát, 50 levá 1, 30 probrzdí v levé 3, do bacha 20 odboď brzda pravá 5 za strom. Brzo. Pravá 1 kat málo, 30 levá 2 přes kope, váže pravá 2 kat málo, 50 pravá 1 a 70, ťuk levá 3, 30, horizont levá 1, do pravé 2 kat, váže levá 2, do pravé 2 beton, 70, pravá 1 kat, levá 1 beton, kope 70, levá 1, do pravé 2, 3, 80, probrzdí levá 3 beton, klouže písek, 200, levá 1 full, 70, pravá 1 kat, v ní probrzdí do bacha, levá 2 beton, pravá 1 kat, v ní probrzdí do levá 2 beton, 20, levá 2 přes beton, do pravé 2 beton, 50, pravá 2, kope, 20, pravá 3, bordel, levá 2 beton, konec pravá 2 kat, 20 levá 3 kat, 50, pravá 1 kat, do levé 1 kat, a 30, bacha přes horizont pravou 2, probrzdí do brzda, odbož levá 9, 50 horizont středem, 40 levá 1, váže pravá 2, delší hub, 50 přes malý hub, do pravé 2 beton, váže horizont levá 2, neboj, 80, probrzdí do levé 3, minus, 50 pravá 2, delší kouže, kope, 20 levá 2, 3, do pravé 1, 20 přes, levá 1, 50 pravá 1, levá 1, pravá 1 středem, do probrzdí levou 2, beton, bacha pravá 4, odboč, beton, 60, levá 2, 120 pravá 2, open, pravá 2, open, 80, pravá 2, full, 20, pravá 2, full, 20, levá 2, přes malý, 100, levá 2, přes, a 40, probrzdí pravá 2, beton, levá 3, beton, 30, odboč pravá 2, beton, váže levá 1, stop, brzda retardem zprava jedenkrát, bacha betony. Pěkně, 60 pravá 2 a 40 pravá 3 za dům. Do levé 4, pravá 3 za dům, do levé 4, 20 pravá 5 za dům. Váže levá 2 beton a odboč pravá 5 beton. Do levé 2 široké, stop, brzda odboč levá 4 patník. Brzda odboč levá 4 patník. Váže pravá 2 beton, 50. Levá 1, 50, levá 2 beton. 50 probrzdí, pravá 2 beton, změna. 80 levá 1 beton, pravá 1 beton, full. 200, levá 2 možná full, probrzdí, kat. 70, levá 2 do 3 ťuk, beton. Váže pravá 2 přes 7 beton, 130 levá 1 delší, v klidu, levá 1 delší, 70 pravá 2 beton, do levé 2 přes a 100, brzda, brzda, odboč pravá 5, brzda, brzda, odboč pravá 5 a byl tam bordel dopsaný. Váže levá 3 delší, levá 3 delší, 60 brzda pravá 6 beton, váže levá 3 full, 40, pravá 3, klouže, delší, 20, bacha, horizont probrzdí do levé 5, beton, 100, vlásenkou pravá 2, vlásenkou pravá 2, váže bacha, horizont středem probrzdí do levé 5, delší, 40, pravá 4, 5, beton zamez, 120 vlásenkou, konec probrzdí pravá 3, 4, tyč. Konec probrzdí pravá 3, 4, tyč. Váže levá 3, beton. 50 odboč levá 3, široká. Váže levá 2.
50 levá 1, úzko mezi domy do pravé 3, klouže, do levé 2, beton úzko, 30 pravá 2, beton, váže levá 2, delší přes horizont, 30 pravá 3, 40, levá 1, 150, levá 1 přes horizontem, probrzí do pravé 4, bordel. 100, pravá 1, full, váže levá 1, 100, bacha brzda levá 3 za strom středem, 70, levá 1, full, 200, full, vlásenkou, konec, vidíš pravou 1, 100 vlásenkou a brzda, bacha levá 3, možná kat, 30, pravá 2, 40, pravá 1 a 30 pravá 2 a 30 bacha brzda, brzda odboč pravá 5, beton čumí. 50. Levá 2, 40 pravá 1 přes a 100. Brzda, brzda odboč levá 8, vykruž. 50 horizont středem, za ním 30. Pravá 2 delší kope. 70, pravá 1 a 80 probrzí horizont, do bacha levá 3, 4, do bacha levá 3, 4, 70, levá 3, 70, pravá 2 delší, váže levou 1, pravá 2 delší, váže levou 1, 70, čuk pravá 3 delší, beton utáhne, váže levá 2, 30 levá 2, 120 vlásenkou, levá 2, 120 vlásenkou, až horizont vidíš, beton, pravá 1, 60 probrzdí pravá 3, beton, váže levá 2, 3, 4, bacha, klouže beton, 70, pravá 2, kat, v ní probrzdí do levé 4, beton, 30, levá 1, 80, levá 1, horizont středem do pravé 2, probrzdí do pravé 3, beton, pravou 2, probrzdí do pravé 3, beton, 80, brzda, odboč pravá 4. Váže odboč pravá 3, úzká, do pravé 2, za, do levé 2 a 30, hup, do levé 2, 30, levá 2, 3 a brzda 20, 8, pravá 8, odboč za balík. Do pravé 5, do levé 5, beton úzko, 20, levá 2, 20, levá 2, delší, 30, levá 2, váže pravá 3, úzká středem, 20 pravá 3, středem klouže, váže levá 3, dlouhá, konec, 4, horizont strom, váže pravá 2, delší středem, 100 vlásenkou, levá 2, 100 vlásenkou, konec levá 2, do pravé 2, beton, 30, horizont středem levá 1, horizont středem levá 1, 50, čuk, do pravé 3, beton, levá 4, beton, do pravé 2, beton, do levé 2. A 50, probrzí do pravé 4, delší, na horizont utáhne, 30, pravá 2, 70, brzda levá 3, klouže, kat, 20, pravá 2, 30, pravá 2, 50, pravá 3, klouže, bordel, 60, levá 3, změna, 50, pravá 2, 50, levá 2 a 60, levá 3, tu probrzí přes horizont do 20, pravá 6, klouže, bordel, utáhne, 30, levá 2, dlouhá, bordel, 20, levá 3, mínus, levá 3, mínus, váže pravá 2, dlouhá, přes, 50, levá 3, piča, vozí se to, dáme na to bacha už, levá 3, 30 levá 2, písek, 80 vlasenkou, písek, až horizont probrzí, 20 pravá 2, bordel do levé 2, 3, 20, čuk pravá 4, 80, levá 1, 60 pravá 2, 100, levá 3, bordel, cíl. Pěkně, pane.